Dobrý den, vítejte v obci Lhota, příjemném rekreačním místě 8 minut od Borovan, 15 od Třeboně, kde mám pro vás vaše nové letní sídlo. Zděnou chatu přímo u rybníka, jdeme se na ní podívat. Taky si zde dokážete představit své volné dny? Zavolejte mi a domluvte si termín prohlídky. Chalupníková Kateřina, Remax G8.